Dobrý den. Rád bych vám ukázal, jak si připravit jehněčí kotletky. Samozřejmě na grilu. Tady ta varianta bude s tandoori kořením. Je to moje oblíbená a já vám teďko ukážu, jak na to. Mám tady připravené jehněčí kotletky. Ty si nejprve takhle rozložím na talíř. Je okořením. Hned takhle na začátek. A mám tady potom připravenou marinádu, která je tady v té mističce. Je to marináda z plnotučného jogurtu. Tandoori koření. Já jsem si zvykl ještě trošku víc dochucovat tady tu marinádu. Přidávám čerstvý koriandr a ještě trošku drcených semínek a trochu římského kmínu. Využiju toho, že ta kotleta má žebírko a jednotlivé kotletky takhle namočím do té marinády s tím, že vidíte, že tu kost se snažím nechat čistou a dám tedy ty jednotlivé kotletky takhle vedle sebe. Podobně jako ty jehněčí kotletky můžeme připravovat například i kuřecí maso. Co je dobré, aby v případě tady toho marinování jsme to nechali trochu odležet. Já doporučuji aspoň takové 2-3 hodinky, ale když to necháte přes noc, tak se vůbec nic nestane. Naopak uvidíte, jak to maso absorbuje tu marinádu, on ten jogurt trošku proschne a bude to daleko víc kompaktnější na to mase. Takže já to teďko přikryju a dám to do ledničky na takové 2-3 hodiny odpočívat. Tak, po tom odležení těch kotletek, už mám tady připravený grill a použijeme metodu takzvaného nepřímého grillování, aspoň tady na začátku. Já už tady mám připravenou tady tu vaničku a ty kotletky jednoduše takhle přendám a počkám, až se mi zatáhnou. V podstatě ten jediný důvod, proč tady to dělám, je ten, že ta marináda s tím jogurtem se opravdu hodně pálí. Takže já to teďko nechám v podstatě zapíct, ono to tak uschne, udělá se na tom taková lehká krusta a potom ty kotlety dopeču na tom přímém žáru. I tak se to bude trošku přichytávat, ale zdaleka ne tolik, jako kdybych to pekl teďko přímo na tom roštu. Takže přiklopím a nechám to takových 10 minut zapéct. Čas uplynul. Já jsem mezi tím ještě přidal nějakou zeleninu. Přidal jsem malou cibulku, přidal jsem chili papričku, kdyby někdo měl rád pálivé, ale teďko hlavně přichází ten okamžik, kdy já tady ty zapečené kotletky přendám na tu žhavou část. Musím dávat pozor, protože ty to mám opravdu hodně rozžhavené a takhle napřímo je ogriluje. Vyndám ještě tady ty papričky, ty jsou taky hotové. Zavřu a vzhledem k tomu, že jsou už ty kotletky ugrilované, tak bude stačit tak 1 minuta z každé strany jednoduše na barvu. Tak skvělý. Takže hlavně díky té metodě toho nepřímého grilování ze začátku se nám podařilo, abychom tu marinádu měli pěkně na těch kotletách a zároveň, aby jsme to nespálili a přitom to máme ogrilované na tom přímém žáru. Takže dobře si pamatujte, nejprve to necháme pěkně zatáhnout a potom zprutka ogrilovat. Je tam paráda, to koření jde opravdu fantasticky ven. Já tady ještě tu zeleninu zakápnu trochu olejem. Není nic lepšího, než když se ta zelenina griluje na sucho a koření hned potom, jak se vyndá z toho grilu, krásně to absorbuje ten olej a tu marinádu. Mám tady připraven salát z bulguru, pěkně pikantní, se zeleninou, koriandrem. Teďko přijdou ty kotletky. A nakonec tady máme tu zeleninu. Máme hotovo. Já vám děkuju za pozornost, věřím, že vyzkoušíte a že se třeba tady ta úprava těch jehněčích kotletek anebo třeba kuřecího masa stane vaším oblíbeným. Díky za pozornost, jsem rád, že sledujete naší kulinářskou akademii. No a kdyby něco, tak dejte vědět a my vaše otázky zodpovíme. Dobrou chuť.